Říkala jsem si, kam až se dá kvůli přátelství zajít. Rodinu si prej nevybíráte, jenže my si ji vybrali. Bláznivá pětka. Co se známe? Chceme spolu bydlet. Sehnal jsem nám? Jsem za prýma býval! Každý dá 500, já zatáhnu zbytek. Dokud Samuel dělá, že studuje medicínu. Kdybys nebyl doktor, o své suché poševní sliznici bych nemluvil. A je, to je pech. Je díky Fotříkovi za vodou. Zneužívat mých peněz a předstírat, že studuješ. Ode mě už neuvidíš jediný cent. Když jsi bez rodiny, drž se, přátel. Mám tu skútr, chceš vojet? Sjet, svést, odvést na mém skútru? Bláznivá pětka. Takže náramnej průser. Měl bych pro tebe takovej deal. Ty půl, já půl, šábnem se vozis. Tak to beru. Fakt jo? Posypiš? Ty mé, nikomu ani muk. Je to mezi náma. Dej bacha. Do čeho ses to oblík? Ten spodek Lionel Richie a ten vršek jak italský mafián? Mluvit budu já, nejsme v GTAčku. Tady máme jen jeden život. Takže bysme... Koukej držet zobák! Jasně. Je to snadný. 4 kila trávy. Prodáte je a v neděli přesně ve 8 sem navalíte 20 ptáců. To vysvětlení bylo rozhodně jasný, řekl bych průzračně. Vy jste totální idioti. Když to nepřinesem, donutí nás sežrat si navzájem koule. 69, jen si to představte. Jak jako? No takhle, daj nás k sobě, hlavu budeme mít mezi nohama toho druhýho, v úrovni těch kulek, aby se Naval to... Naval jsem ten klíčatý koule mezi nohama si strč někam. Bláznivá pětka. Takže bychom vám ty drogy vrátili, když pro ně nemáme už... Pojď, zdrhnem. Let's go! Už brzy v kinech.